TV. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska jsme se rozhodli, protože jste si hodně, hodně psali o ten Zuzanky vozejček Essence, nebo on to není jenom Essence, Zuzi, tam toho je víc, tak si to Zuzanka dneska pro vás přichystala a ukáže vám teda, co v tom vozejčku všechno má. Zuzi, co jsi tady ještě přichystala? Tohleto, mám taky něco od Essence. No, a ve vozejčku máš různý, vej, tam není jenom Essence. Jo. Takže začneme tady. U štětců, jo? Tady mám štětce, tady to je od té kolekce Hugs and Teddies, a ještě tady mám jeden. No to je jedno. No, protože tam je ještě jeden Hugs and Teddies. No, hodně jich tam je, ukaž ty největší takový. Víte. Od Ježíška nebo? Ty jsou od Niny a od Máni. Aha, jsi dostala stejný vlastně. To jsou štětce různý, nejrůznější, já to takhle ještě prohrávnu. Tam už jich je hodně. Já musím říct, že Zuzance na to neustále chodím tady, protože už má jako mnohem větší sbírku než já. Potom tady ty třeba na pusu, kolem pusy. A potom ještě tady mám jako tady ty dvě, sbírám. Ještě potřebuju modrou a červenou. Co sbíráš? A co to je za kolekci? To je taky od Essence? Jo, to je Lash Princess. A to není kolekce, to jsou jenom zasenky. Aha, a ještě jaký, že jsou? Ještě červená? Červená a modrá. Aha. Potom mám ještě skoro stejný, akorát to je liner, to jsou linky. Jsou ty hnědý, viď? No. A mamča mi furt chodí na tenhle, od Catrice. Tyhle linky, no, tyhle linky mě baví. S těma jde strašně dobře, Zuzi, prostě malovat tu linku, no. A potom mám tady dva měnící na pusu. Ještě mám tady jeden od Positive Vibes Only. Tak to ukážeme potom, ten vozejček. Teď ukážeme, co máš tady. A proč máš tyhle tady v kalíšku a tam ty ve vozejčku? No, protože to je kolekce, tady to není kolekce. I když tady to je, ale to je z toho kalendáře. Jo, z toho vánočního. Potom ještě sbírám tyhle ty. To jsou Extreme Shine, akorát tady ta nemá na sobě. To ti kradu, proč. Tady ta se mi líbí hrozně. Fakt jo. To ti kradu. Se přiznám. A ještě tady to, mám něco podobného tohle, akorát to trošičku jakože by mění barvu. Cranberry, oil. Vidíš. A potom ještě od té kolekce to Cookies bylo, for Santa, jo. Mám ještě tohle. Jasný, to už jste viděli v našich videích vánočních. Potom tam mám nějaký rtěnky a tak. To, už nebudeš ukazovat, dobře. Začnu tady. Jo. Tady to si dávám na noc a pomáhá, to je to z toho kalendáře. Jo, s tím jsi spokojená? Jo. To je na pusu teda. Jo. Potom tohle je lip scrub, to není z kalendáře, to je z té kolekce Cookies for Santa. Potom tohle, to je taky Cookies for Santa, je to taková třpitivá rtěnka. Taky jsme už ukazovali vy. Teda ta se třpití, ta shiny. Tohle to bylo v tom kalendáři, to se mojí mamce strašně líbí. Jo, to ti taky kradu, ono je to i vidět, jak už je to opotřebovaný. To je tak strašně příjemný, to je myslím s mandlovým olejem. Trošku to tu pusu zbarví, ale to můžu teda říct já, úplně krásně vláčná, ta pusa výborný. Já jsem s tím hrozně spokojená, to znamená, co tady na to chodím. Potom tady mám highlightery, mám 4. Tady ten je Positive Vibes Only. Tady ten je z kalendáře, tady ten je z kolekce Snow Much Love a tady ten je Cookies for Santa. Ten je můj oblíbený. Takže ten je nejlepší z nich, jo? Jo, ten mám nejradši. Cookies for Santa. Jasný. Potom tady mám moje pudry. Nebo jako, tady je mamči pudr, ale jinak tady ty jsou moje. Tady ten je z kalendáře a tady ten jsem si nedávno koupila. Sama vlastně, víš? V DM-ku. Tady ten je z Avonu. Jo, jo. Potom tady mám moje blushe, to mám z kolekce Snow Much Love a teď ten je z kalendáře. Potom tam mám ještě z té kolekce Positive Vibes Only. Který je nejlepší ten blush? Myslím, že tady ten, anebo ten Positive Vibes Only. Potom nechty. Jo, to jsme ukazovali i ve shorts, no, jak mění to barvu. Tady to prostě z toho Positive Vibes Only. To jsme nedávno ukazovali. A potom tady to je ta kolekce Hugs and Teddies. To jsme taky ukazovali v minulém videu. A tady ty palety vám pak ukážu, asi tady mám manikuru. A potom tady ty samolepky na nechty. Potom tady tu paletu, to jsem dostala od Máni, myslím, že k narozeninám. Jo, to hezká. Potom tady tu pejskovou. To si taky někdy půjčuju, Zuzi. No.
Potom tuhle čokoládovou, to si myslím, že jsem si kupovala v Itálii. Jo, to jsme kupovali v Itálii, když jsme byli, ano. Potom tohle, to jsem dostala od Mani, jsem od Mani dostala 3 palety k narozeninám. Mm-hmm. Teď jsem si dala na nový rok. Jo. Potom ještě tohle od Mani. Tady to si dávám vždycky těm očím. To je taky krásná, to je taky krásná. Takhle do koutku jako, no. Jo. Mm-hmm. A potom tohle jsem dostala od Niny, ta je největší. Nádhera. No hodně si toho dostala k narozeninám tenkrát. Jo. To jsem si ani nevšimla. Na zrcátku, viď. No, takže to byly moje palety. Ještě tady mám to Hacks and Terry, tak se koukněte na video. Mhm. No. Tady jsme Zuzance na komodu dali tu tiskárnu. Dali jsme na to... Já jsem zapomněla, jak se jmenujou. Knodlička a knodlík. Knodlík a knodlička. Tak jdem na to další patro. Jo. Takže, tady mám tohle. A to je kůže, bych si taková na kůži takhle. To jsou takový čistící kartáčky na pleť. Potom laky na nechty, jsou tam jenom od Essence. Tak. Tady to je z Hacks and Terry's kolekce. Mm-hmm. Tady ty tři jsou z kalendáře. To jsme vám ukazovali, jasný. Tady to jsem si koupila. Bezbarvený. No. A tady to myslím, že je od Mani nebo od Niny, teďko nevím. Jo, taky nevím, taky nevím. Nebo nevím, možná od Nelči, já vůbec nevím. Taky už se nepamatuju. A potom tady v tom mám různý třeba rtěnky nebo něco takového, který se mi tam prostě nevešly. Který se nikam nehodí, vej. No, třeba tady ty dva Juicy Bomby, ty už mám oba dva, jakože by dvakrát. Tady ten nemám dvakrát, ale mám stejnou příchuť. Tady ten mám taky dvakrát, ale oba jsou použitý. Tymičku, pozor, já tam nevidím ty. Potom mám tady ty banánový, to jsme koupili v Actionu. Jo. A potom tady to jsem koupila v DM-ku, to je taky od Essence. To je nějaký booster? No. Taky banánový? No, ne, to je jako, že by skráp se dá říct. Jo, jasný. Ale to prostě lip care booster. Tady to Harry Potter, to používám, když jsem nemocná. To máme asi z Desistime, myslím, že jo, i na nos, viď, ono je to dobrý. No. Potom tohle, to je taky od Essence, koupili jsme to v Alpách. Ty Zuzi, ty si to takhle pamatuješ, jo? Jestli bys nepamatuju, kde jsme co koupili. Tohle jsme koupili taky DM-ku, to je taky Essence. A to je lip care taky. Jo. Potom tady to mám od tý Victoria's Secret, to jsem dostala od tý Máni. Jasně. A tohle, to se mi nevešlo do tamtoho košíčku. Co to je, jo. Takže já si tam hodím ještě zpátky. Jo, takže to jsou prostě nějaký jelení loje, no. Nějaká prostě lip care a takový, viď. Tak, potom tady mám různý na obličej, na oči a prostě různě, kam si to můžete dát. Mm-hmm. Tady mám sérum. No. To jsem ukradla mamče. No. A potom tady to mám CeraVe a tady to Good Vibe, Hello Good Stuff. Tak a to CeraVe je myslím, že od Ježíška, viď? Jo, od Ježíška. A tady mám samý masky. Jo. Od Ježíška i normálně. Prostě jasný, to jsou i od Essence, co si dostala třeba k narozeninám. A nebo ještě to Florence. Jo, Florence od Marušky, jasný. Takže to je druhý patro. A poslední patro. To jsem dneska používala. Jo. Jo, vzala jsem si tohle. A to jsem takhle dát, to jsem myslela taky od Ježíška. A takhle prostě, takhle. No, já jsem říkala, že to je nejenom čistící, ale i dobrá masáž na obličej, příjemná. Tady to je na obočí. Už to zkoušela, Zuzi, vůbec? Jo, zkoušela. A, to dobrý? Jo. Jo, hlavně se tím neřízně, ono je to dost ostrý. Takže to je to na obočí taky od Ježíška. Potom tohleto, to je, když máte jakoby olejovou kůži, se dá říct, tak se to masnou pleť, no. Tak to jsou takový odmašťovací papírky. No. To ty ještě nemáš, Zuzi. No, ještě ne. No. Potom tady ty houbičky, to jsme koupili taky v Actionu. To byla taková sada velkých houbiček, těch není nikdy tady dost. Tady to ořezávátko, to jsme měli v kalendáři. Kalendáři Essence, viď? Vánočním. A potom tady tu paletu, to je moje úplně největší. Mm-hmm. Tu jsme myslím taky ukazovali, ale tak ukážeme znova. No. Je. Takže takhle taková veliká, jestli jste neviděli v našem vánočním videu, tak ji vidíte teď. Takováhle krásná, obrovská paleta, ta je pěkná.
No, tak to byl vozejíček, Zuzi. A my vám dneska ukážeme nejenom vozejíček, ale máme tady ještě něco z Desi Stylu Sofienky. Ale co to bylo? No, tak a ještě než vám ukážeme Desi Style Sofienka druhý díl, tak tady má Zuzanka ještě tohle. Tak, Zuzi. Takže, tady mám všechny moje Juicy Bomby. Skoro všechny tam, i ty ještě mám. Myslíš, tam, že jsou ještě nějaký nový, který nemáš? Myslím, že mi chybí jenom snad dva nebo jeden. Tak počkej, kolik jich teda máš druhů? Kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 druhů je teda Juicy Bomby. Ne, 13. 13 jich je. 13 jich nebo je? Nebo jakože by dá se říct 14, ale ta jedna je vánoční a je to úplně stejná jako tahle. Ale takže no a který ti teda chybí ještě? Ještě jiná hnědá, ale ta druhá myslím, že... Ta druhá nevím, ale možná, že mi chybí jenom jedna. Nevíš přesně, to nevadí. Takže možná 13 druhů, ale... Tak, co tam máš dál? Potom tyhle ty Chupa Chups, jakože by... A je tam třeba i Pepsi, Reese's... Jelení Luj to je, viď? A Fruitella. Jasně. Tady to jsou všechno to, Watermelon, tady ty dva ještě mám jeden. A tady to jsem dostala v balení. Tady to jsou ještě Mentos. Jo. A tady jsem dostala všechny balení. Super. Potom tady ty tři jsou pálivý. No, oni tam jsou v tom je chili trošku vždycky. Tohle mi dala Máňa, tohle jsem si koupila a tohle je ta kolekce Hacks and Terries. Všechno Essence, viď? Tohle jsem dostala k narozeninám, myslím. A to je taky od Essence, ne, to není od Essence. Není od Essence. Potom tohle, to mě taky zajímalo, to má v tom taky málo chili, je to Carmex a... Jo, no, Carmex je dobrý, Zuzi. Carmex je dobrý, ten mám ráda. Jo, jo. Tady mám krém na ruce a teď jsem dostala od Ježíška. Perfekt. Yes. No, takže to byl vozejček, to byl tady ten kosmetický boxík. No a teď bychom mohli jít na ten Desi Style na tu Sofienku, co říkáš? Jo. Tak. Takže vidím tam puší ponožky. No. Ty jsou suprácký, ale Zuzi, to jsou jenom takový ty navlíkačky. Hi. Takže jedny růžovky, jedny modrý. Glorinko, ty chceš puší nový ponožky, nebo co? Tak ty jsou ale super na léto, Zuzi, hele. No, co tam máš dál? Potom dva Harry Potter sešity. Potřebovala. Sešity jsi hrozně potřebovala, máš jich málo, viď? Potom tohle, mám tam hematit. Srdíčku. Sice už hematit mám, ale ne srdíčku. A potom tady tu hezkou hvězdu. Ukaž, Zuzi, to... a co je vevnitř? Já vevnitř nevím. No protože, Zuzi, co jsi za znamení, jsi zapomněla říct? Ponožky. Co jsi za znamení? Já jsem štír. Štír? Skorpio ponožky. No. A jsou teplý? Nebo jsou normální takový? Jsou teplý takový. Tak... Spíš jako na lyže se dá. Na lyže, no. Na Desi Style Sofience můžete i takovýhle krásný dárkový balení podle znamení koupit. A Zuzanka je teda štír, podívejte se i v krásném pytlíčku. A má tady takovejhle přívěšek, protože štír má hematit, viď? Jo. I ty už máš hematit nějaký, Zuzi? Mám. Na hrdelník, viď? Potom další štětce, to jsem taky potřebovala. Další štětce, to si strašně potřebovala, máš jich tam málo. Ale tohle jsou Harry Potter štětce. Tak. A hele, tady jsou ještě na ty štětce. Je gumičky, to je hustý. Že se tam můžeš takhle zasunout, víš, že tam budou držet. Si budu nosit sebou, když někam půjdu se štít na líčku. No, takže takovýhle krásný Harry Potter štětce kosmetický. Představte si, že Harry Potter můžete mít na Desi Style Sofience už i kosmetiku. Tak, co si tam vyndala dál, Zuzi? Potom jsem dostala diář. Tam jsem taky potřebovala. No diář, ty máš diáře ráda, viď? Je to na 2023? Jo. Je. Diary. No. To možná budu nosit do školy. Ale to není Harry Potter. To je puší. To je diář Pušín. Podívejte se na Desi Style Sofienku od Pušín. Tam mají jako spoustu nádherných věcí. A Zuzanka miluje diáře a sešity. A tenhle je teda na 2023, až mi přijde takový valentýnský, Zuzi. Za chvilku je Valentín. Ale já asi to budu používat tenhle do školy. Tenhle budeš používat do školy. Čím člověk nám tam zpívá, Zuzi. Tak, až tam máme něco, Zuzi? Ne, počkej, jo, ještě něco. To je nějaká giant lip balm, nebo to je lepidlo. Já ani nevím, co to je.
Ty lepidlo, to jsem potřebovala. Lepidlo Harry Pottera? A to jsem potřebovala, mě už došlo. Já si myslím, že nám ho tam dali na výzuzi, to lepidlo. Je. No, tak super, k těm sešitům, vy. Už došlo. Došlo ti lepidlo, takže se hodí, takže mi děkujeme. Desi Stylu Sofiance. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli jo, tak nám samozřejmě dejte na like a odběr. A mějte se krásně. Ahoj!